Vítám u mikrofonu trenéra domácího družstva Ondru Marka. Dobrý večer. Jaká je forma domácího týmu před vstupem do evropských pohárů? Tak určitě dobrá, budeme se snažit soupeře co nejvíce zaskočit a budeme samozřejmě domácí utkání chtět vyhrát. A co se změní v taktice nebo co máte připravený na tým z Mariboru? Tak my jsme Maribor viděli v Bratislavě, kde prohrál 3-0, bohužel to bylo bez první nahrávačky, takže my jsme se na ně připravovali tím způsobem, že by prioritu měli hrát v obě smečařky, jedna Amrman, druhá s číslem 3, takže na ně jsme se speciálně připravili. Uvidíme, jestli změna nahrávačky ovlivní hru stojící v celku. A co domácí sestava? Jaká bude? Domácí sestava bude sestava, která dokončila utkání s Olomoucí, takže na nahrávce Vinci, na postu univerzálky Romana Staňková, smečařky Michalíková s Melichárkovou, blokařky Svobodníková Onderková a na postu liberátorka Tobiášová. A jak vidí šance na postup? Já jsem už před tímhle utkáním říkal, že to vidím tak 50-50, takže uvidíme, obě ty družstva jsou mladá, takže kdo se s tím líp opere. A s jakým výsledkem dneska by byl trenér Ondra Marek spokojený? Tak já budu určitě spokojený s jakýmkoliv vítězstvím. V případě vítězství doma, případně venku, rozhoduje zlatý set nebo pro letošní rok vymyslel CEF nějakou jiný pravidlo? Rozhoduje zlatý set, tak jako to bylo loňskou sezonu, takže my jsme si to už vyzkoušeli v Belgii, tak máme s tím zkušenosti a nemáme s tím žádný problém. Tak přeju hodně úspěchu a postup do dalšího kola. Díky.